Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 15. července 2020. Já vám přeji příjemný poslech a začneme naproti proudu parlamentních listů článkem z dneška. Jehož titulek zní Zaostalý tmář na druhé straně Krkonoš. Špatná zpráva pro Brusel, Berlín a Kyjev. Proč je pro Rusko tou lepší variantou? Polsko se drží, Merklová ostrouhala. Zelenský z pasti nevyleze. Úhly pohledu. Dmitrij Bavirin hodnotí přínosy výsledku polských prezidentských voleb z ruské perspektivy, která je i pro nás v mnoha ohledech významná pro další existenci v rámci bruselského žaláře národů. Prezidentem Polska zůstane Andrzej Duda, adept na v uvozovkách historické války s Ruskem a jeden z hlavních kritiků Kremlu, národně konzervativní strana Právo a spravedlnost, si zachovala rozhodující podíl ve vládě. Paradoxně to ale prospěje také Rusku. Vítězství Andrzeje Dudy je svého druhu senzace. Před 2 nebo 3 měsíci mu průzkumy veřejného mínění slibovaly porážku ve druhém kole s kterýmkoli z jeho hlavních soupeřů, ale podařilo se mu obhájit, byť o prsa, křeslo prezidenta na druhé 5leté období. Podtitulek Síla polských seniorů. Před 2 nebo 3 měsíci, pokud by někdo zapomněl, panovala pandemie a karanténa. Za tu dobu se těm, kteří nebyli spokojeni s polskou vládou, podařilo poněkud nabít vrchu. Ale důchodci přerušili izolaci a odvážili se vyjít do volebních místností, k čemuž je vláda všemožně vyzývala. Duda proto zvítězil a kdyby v Polsku měli právo volit pouze důchodci, vyhrál by v prvním kole. Oddanost polských seniorů k vládnoucí straně Právo a spravedlnost je již dlouho zdůrazňovaným aspektem polské politiky. Svého času mírně liberální občanská platforma, hlavní opoziční síla v republice, nejednou dokonce použila před volbami výzvu Schovej babičce občanku, adresovanou jejím podstatně mladším voličům. Tak vidíte, vážení přátelé, že tyto bezprecedentně trapné a výsměšné slogany a výzvy proti seniorům se nevyskytují jenom u nás, ale i jinde. Je tam jasně patrná ruka těch, kdo vedou, bohužel prozatím, stále ještě svět, i když se jim ruka stále více třese naštěstí. Pokračujeme. Prezidenta Dudu ale podporují také uvědomělí katolíci, euroskeptici a v uvozovkách nakvašení vlastenci, obzvláště v těch vojvodstvích, která byla součástí ruské říše, s výjimkou hlavního města Varšavy, v závorce částečně zavádějící ruský pohled. V těchto regionech byla konzervativnější voličská základna vždy. Rozhraní mezi odlišně názorově naladěnou populací z důvodu kulturního vykořenění dodnes kopíruje předválečné hranice Polska s tehdy německými východními Pomořany a Slezskem, obdobně jako u nás v případě Sudet. To byla poznámka proti proudu. To někteří kritici spojují s halasnou rusofobií PiS, ale ve jménu spravedlnosti je rovněž nutné připustit, že vláda této strany byla doprovázena působivými ekonomickými úspěchy, pro něž jsou někteří Poláci ochotni tolerovat vládu v uvozovkách hanebných tmářů, jak polská liberální mládež nazývá Dudu a spol.
Mimochodem, tito velice mladí lidé se staví k Rusku a Rusům mnohem příznivěji než starší generace, ale v nadcházejících letech bude politika země určována Dudovou generací a Dudou osobně, tudíž jeho znovuzvolení je obvykle interpretováno jako špatná zpráva pro Moskvu. Polsko je sice parlamentní republika, ale prezident zde má mnohem vlivnější postavení než například v Německu. Zastupuje zemi na vnější scéně a má právo na legislativní iniciativu i právo veta. Podtitulek Jiný úhel pohledu. Ale přestože se Rusům nemůže zamlouvat odlišný pohled na druhou světovou válku a bourání památníků Rudé armády, mnohdy z trochu odlišných pohnutech než v České republice, píše zase redakce Parlamentních listů, respektive Protiproudu, mohou se na znovu zvolení kandidáta PiS podívat i z jiného úhlu pohledu, odkud se ukáže, že to pro ně není zase tak špatná zpráva. Především proto, že jde o jednoznačně a bezpodmínečně špatnou zprávu pro ostatní regionální hráče – Berlín, Brusel a Kyjev. Pokud se týká zahraniční politiky, polská vláda po prvním kole voleb využívala protiněmecká témata více než protiruská. Je třeba vidět, že války historické paměti ze strany PiS jsou namířeny také proti Německu, od něhož Poláci vyžadují v uvozovkách pocity věčné viny a odškodnění za okupaci. Tentokrát dokonce došlo k diplomatické roztržce, v rámci níž Polsko obvinilo německý tisk ze snahy ovlivnit volby, konkrétně z práce proti Dudovi, kterého západní liberální média opravdu nemohou vystát. Zde nejde pouze o křehkost německo-polských vztahů, ale také o to, že Německo zůstává vedoucí silou Evropské unie a Polsko spolu s Maďarskem jsou mu trnem v oku. Jde přece o zemi, která se více orientuje na Washington než na Brusel a co hůř, staví se proti v uvozovkách hodnotám přijímaným v hlavním městě EU. PiS tak aspiruje stát se lídrem v alternativním evropském projektu za konzervativní Evropskou unii bez homosexuálních manželství a darmožroutů, pomlčka evropských úředníků. Zlomová linie v dalším kolapsu Evropské unie povede Polskem. Důvodů proto existuje dost a dost. Je to samozřejmě otázka budoucnosti, ale už nyní existuje snaha uvrhnout PiS jako údajné šovinisty a tmáře do jakési mezinárodní izolace. Dudovo vítězství je proto porážkou funkcionářů EU a osobně Angely Merklové, která Polákům nedokázala v uvozovkách prodat alternativní vizi Evropy, i když se o to snažila. Polským prezidentem zůstane pro ně nesnesitelná, nepřijatelná a organicky cizí osoba. Stačí si vzpomenout, že Varšava byla jediným hlavním městem Evropské unie, které hlasovalo proti jmenování Poláka Donalda Tuska předsedou Evropské rady, protože předtím vedl tu samou v uvozovkách občanskou platformu a je považován za osobního nepřítele v uvozovkách šedé eminence PiS Jaroslava Kaczyńského. Podtitulek Špatná zpráva pro Ukrajinu. Radost z tohoto vítězství nebudou mít ani v Kyjevě. Dokonce i za prezidenta Porošenka Poláci oficiálně varovali Ukrajinu, že s banderou do Evropy nevstoupí. Lidé z PiS jsou v tomto smyslu zásadoví a krajně citliví na ukrajinský nacionalismus. Samotnému prezidentovi Zelenskému by nevadilo vstoupit do Evropy bez bandery, ale nemůže,
tak velká, je totiž setrvačnost celého ukrajinského státního projektu, přičemž jasně se to projevilo až v loňském roce. Ve skutečnosti si zemi drží jako rukojmí nacističtí radikálové, diktují svoji vůli vládě a hrozí, že jinak vyvolají ozbrojené povstání. Zelenský se brzy po svém zvolení přesto pokusil zlepšit vztahy s Polskem a Duda mu dokonce vyšel vstříc, když naznačil, že v obtížných historických záležitostech mohou jednoduše navázat družbu proti Moskvě. Bývalý komik mu na to skočil a nyní za to platí dramatickým poklesem volebních preferencí, protože nacionalisté ho neměli rádi za jeho poklonkování a rusky mluvící voliči, kteří jsou mnohem blíže sovětskému pohledu na ukrajinskou historii, mu další podporu odepřeli. Konzervativní vláda ve Varšavě je organickým odpůrcem nacistické moci v Kyjevě a překážkou její další integrace západním směrem. A přestože Zelenský není žádný nacionalista, nemůže ukrajinským nacistům nic odepřít a je nucen následovat jejich vedení. Duda tak přináší rozkol a nesoulad do tábora Evropské unie a podkopává její politický základ. Pro Rusko bylo vždy výhodnější realizovat své zájmy prostřednictvím národně orientovaných vlád různých členů Evropské unie, než se potýkat s unijní byrokracií, s jejími v uvozovkách nepřekročitelnými standardy, civilizační solidaritou a sankčními praktikami zadržování. Proto je mezi ruskými strůjci mínění zakořeněno brát se za všechny druhy euroskeptiků, jako je Marine Le Pen a Duda. Ač nepřítel, je to stejný euroskeptik jako ona. Podtitulek: Konzervativec v závorce pro všechny, lepší liberála. Kdyby se prezidentem stal Dudův soupeř, varšavský primátor Rafal Trzaskowski, zahraniční politika Poláků ve vztahu ke Kyjevu, Berlínu a Bruselu by se zásadně oteplila a Evropská unie by se zbavila významné části svých vnitřních rozporů. Pro polské liberály jsou otázky historických křivd mnohem méně významné, což znamená, že by banderovcům dali zelenou. Varšava by začala lobovat za integraci Ukrajiny do EU pod záminkami typu musíme přemýšlet o budoucnosti a ne o minulosti. Podobné povznesení se nad křivdy staré 80 let by zcela nepřevrátilo vztahy s Ruskem, pouze na první místo by se přesunuly rozpory jiného druhu. Pokud jsou Duda a spol. Rusofobní v uvozovkách niterně či ideologicky, potom lidé jako Trzaskowski jsou rusofobní politicky. Za nich by se dál stavěly sanitární zdi a organizovali fronty proti ruské totalitě, jen ne pro názorové neschody ohledně Stalina, ale pro všechny neschody ostatní, včetně Krymu, a především v otázce LGBT, genderu, imigrace a dalších pro nás podstatných atributech současné kulturně revoluční agendy, což by mělo zásadní vliv na pozici V4 a celkového poměru sil v Evropské unii. To byla zase poznámka proti proudu, to s tím LGBT, genderem a tak dále. Jeví se jako mnohem lepší, když za současnou protiruskou agendou stojí nikoli současní ideologicky správně nastavení politici, to bylo v uvozovkách, ale PiS s jejich mimořádně pošramocenou pověstí, jak se jeví z pohledu evropských liberálů a bruselských politických manažerů. Selský pohled na věc ze strany příznivců pana Dudy je ideálním zázemím pro to, aby se současná fanatická rusofobie ukázala být zcela mylným pohledem, jakým ve skutečnosti je.
Tak, milí přátelé, a na toto téma zde mám ještě jeden článek a je to povedená taškařice. Rusové den po volbách napálili dudu. Vydávali se za Guterese z OSN, to jsou ti takzvaní ruští prankeři. Polského prezidenta Andřeje Dudu krátce po vítězství ve druhém kole voleb napálili známí ruští youtubeři. Vyptávali se hlavně na Ukrajinu. V telefonickém hovoru s polskou hlavou státu se anglicky mluvící muž s výrazným ruským přízvukem vydával za generálního tajemníka OSN Antonia Guterese, původem Portugalce. Prezidentovi se dovolal nejspíš během pondělního odpoledne, ještě před oficiálním zveřejněním konečných výsledků polských voleb. V té době už bylo zřejmé, že je Duda vítězem. Autentičnost nahrávky potvrdila prezidentská kancelář ve Varšavě a k věci chystá podrobnější vyjádření. Potvrzuji, že se takový rozhovor uskutečnil. Ještě předtím volající úspěšně prošel verifikací u polské stálé mise při OSN, cituje portál Konkrét 24 šéfa Dudovy tiskové kanceláře Marcina Kedrinu. Okolnosti prýzkoumá tajná služba, není totiž jasné, jak se Rusové Dudovi dovolali. Kritika směřuje zejména na šéfa Dudova politického kabinetu Krištofa Ščerského. Záznam 11-minutového telefonického rozhovoru zveřejnili v uvozovkách pranksteři na YouTube. Duda v něm velmi nejistou angličtinou děkuje za gratulace a pak mimo jiné vysvětluje, jak je to v Polsku s epidemií koronaviru. Prezident zdůraznil, že je šíření nákazy pod kontrolou. Podtitulek hlavní téma Ukrajina. Hned několik ruských dotazů zřejmě cíleně směřovalo na téma Ukrajiny. O Ukrajincích Duda v rozhovoru řekl, že je možné, že mohou být jedním ze zdrojů nákazy v Polsku. Těžko říct, může to být Ukrajina, protože u nás máme hodně lidí z Ukrajiny, ale nemáme moc případů, takže mohu říct, že situace je pod kontrolou, odpovídá Duda na dotaz. Domnělý šéf OSN se pak Dudy ptal i na polský vztah ke Lvovu a někdejším polským územím a případných polských nároků na ně. Prezident volajícího opakovaně rozhodně ujistil, že to v Polsku není žádné téma diskuze a žádné takové požadavky neexistují. Dotaz zazněl i na likvidaci pomníků rudoarmějců v Polsku. A pořád Dudu nic nenapadlo, no to je zajímavé. To tu tedy není, to je moje poznámka. Zmínka padla i o sexuálních menšinách, které Duda jako odpor proti v uvozovkách ideologii LGBT využil v kampani před volbami. Prezident teď ujišťoval, že nikoho nediskriminuje. Podtitulek Tusk mě nemá rád. Rusové zmínili i expremiéra a rivala Dudova politického tábora Donalda Tuska. Nemá mě rád, řekl o něm Duda. Na to už na Twitteru reagoval Tusk. Mám vás rád, pane prezidente, obzvláště pro vaši otevřenost, napsal v angličtině. Volající v uvozovkách Guterres pak do telefonu prezidentovi také řekl, že mu v neděli po volbách volal opilý Rafal Třaskovský s tím, že chtěl, aby mu jako generální tajemník OSN pogratuloval. To je divné, jsem zaskočený, reagovala na to znovu zvolená polská hlava státu. YouTubeři z kanálu Vovan 222 Prank už se v minulosti dovolali a napálili například prince Harryho, Eltona Johna, Alexandra Lukašenka, Michaela Sakašviliho nebo francouzského prezidenta Emmanuela Macrona. Podle ruských opozičních médií je pravděpodobné, že jsou muži napojení na Kreml. Odtud mají získávat kontakty na vysoce postavené politiky. Tak vážení přátelé, to je pěkně povedená taškařice, alespoň se mi to tak zdá. Teď se ještě vrátíme na protiproud
a přečteme si článek od stejného autora Dmitrie Bavirina ze 13. července, který se týká Srbska. Koronavirový Majdan v Srbsku. Tři motivy pro nepokoje. Spojila se Bělehradská kavárna s nacionalisty. Zapeklitý Balkán. Kosovo je politickou pastí, když menšina překřičí většinu. Dmitrij Bavirin analyzuje současné nepokoje v Bělehradě a dalších srbských městech, kde se opozice nehodlá smířit s Vučičovým volebním triumfem, opatřeními kvůli koronaviru, ale i ústupky v otázce Kosova. Záběry masových nepokojů a rabování, na které jsme si zvykli v případě USA, přicházejí nyní ze Srbska. Druhou noc v řadě, bylo to psáno 9. července ten článek, zde demonstranti bojují s policií a útočí na budovu parlamentu a nikoli bez úspěchu. Oficiálním důvodem je záměr vlády vrátit zemi do karantény, ale ve skutečnosti je všechno mnohem složitější. Odehrává se tu souboj za budoucnost Balkánu. Před půl druhým týdnem srbský prezident Aleksandr Vučić triumfálně vyhrál parlamentní volby. Vládnoucí koalice předvedla dlouho zapomenuté v uvozovkách jugoslávské výsledky. Získala více než 70% hlasů, přičemž 6 ze 7 hlasů bylo odevzdáno Vučićově straně a pouze jeden jejich socialistickým partnerům, bývalé straně Slobodana Miloše. Všechny ostatní politické síly zůstaly zcela mimo hru. Vlastenecká aliance, která obsadila třetí místo, získala pouze 4% hlasů. Pravda, část opozice, jakási koalice různorodých stran Aliance pro Srbsko, prohlásila Vučiće diktátorem a volby za zmanipulované, takže se jich vůbec nezúčastnila. Tento bojkot se odrazil na volební účasti. Poprvé v nové historii Srbska nepřekročila 50%, obvykle dosahovala o něco méně než 60%, ale nikdo tomu nepřikládal zvláštní význam. Mnohobarevná opozice prezidenta se zdála být na hlavu poražená, jako by se vnitřně smířila s porážkou a nic nevěstilo velký problém. Podtitulek: Povstání v Bělehradu. Nyní však Bělehrad již několik nocí nespí. Zdánlivě odnikud vyšly tisíce demonstrantů a pustili se do pouličních bitek s policií. Několikrát uspořádali organizované pokusy obsadit budovu parlamentu, skupčinu. Přičemž jeden z nich byl úspěšný, ale nakonec se vnitřním bezpečnostním silám podařilo vyhnat radikály z budovy. Počty obětí jdou zatím do desítek, ale většinou utrpěli policisté. Na ně létají kameny a molotovovy koktejly. Dostalo se i na město jako celek. V dnešní době se takovéto události neobejdou bez vandalismu, zapálených automobilů a rozbitých výloh. Bezpečnostní síly odpovídají slzným plynem, nájezdy kavalérie a tlakem obrněných vozidel a jejich akce jsou většinou úspěšné. Ráno město znovu utichá a kouř z požárů se pomalu rozptyluje. Připomíná to spíše akt neposlušnosti než barevnou revoluci. Požadavky protestujících jsou však poměrně radikální. Plánují buď rovnou svrhnout vládu, nebo ji alespoň natolik vyvést z míry, aby bylo možné použít sílu v uvozovkách později. Srbové to z větší části přijímají podrážděně, čili tvrdá opatření ze strany policie mohou přispět k dalšímu vzplanutí protestů. Pozoruhodný je i mimořádně malý počet zatčených desítky, přičemž důvod je stejný. Úřady nechtějí pohněvat DAF, protože DAF se hrne pomoci svým vlastním, jak říkají Srbové.
podtitulek Na srbský způsob. Všechny události mají v zásadě spoustu národních rysů, které doslova pronikají Balkánem. Například pod rozmáchnuté ruce policistů padla skupina tří mužů, kteří se náhodou ocitli mezi pořádkovými silami a radikály. Existuje video, kde se tito tři oklepávají a klidně se vracejí na lavičku, aby si dopili své pivo. Svědci píší o případech, kdy tvrdý postup policistů zastavil zvednutý transparent s tvářemi pravoslavných svědců. Kde jinde uvidíme něco takového? Vzácné nejsou ani čelní útoky. Místní vláda se neizoluje od lidí zábranami a sítí kontrolních stanovišť, dosud se to tu nevžilo. Obyčejně se protestuje v noci, protože během dne je v této roční době v Bělehradě nedýchatelno. Ale především se zdá, že samotní protestující nevědí, co chtějí, nebo chtějí nemožné, a to je také srbské specifikum. Soudě podle výkřiků v davu většina žádá Vučičovu rezignaci a podle Kiplinga ho nazývají zemským červem. Nicméně každému je jasné, že v blízké budoucnosti žádná rezignace nebude. Střednědobá perspektiva však může přijít předčasně a v takovém případě bude obtížné věstit prezidentovi povzbudivou budoucnost. Existují tři hlavní důvody, které přiměly Srby povstat. Podtitulek Prokletý koronavirus. První a hlavní je třikrát prokletý koronavirus. Nyní se po celém světě šíří takzvaná druhá vlna a Srbsko se do této vlny dostalo. Počet nakažených lidí se prudce zvýšil. Systém zdravotní péče je v republice slabý. Navíc nejsou peníze, tudíž vláda učinila rázné opatření. Od pondělí platí pro všechny tvrdá karanténa. To rozhněvalo masy. Je třeba vědět, že Srbsko zavedlo jednu z prvních karantén v Evropě a byla naprosto bezprecedentní, výjimečně tvrdá. Následně sice na některých místech evropského kontinentu utáhly šrouby ještě pevněji, ale srbský režim byl nadále vnímán jako diktatura. Doprava stojí, na ulicích hlídkují vojáci, od 8 večer do 5 ráno zákaz vycházení. Nyní se rozhodli obnovit zákaz vycházení. Pro začátek tento víkend a Srbové, kteří se sotva začali vracet k normálnímu životu, tím byli upřímně pobouřeni. Lidé si nemohou finančně dovolit další karanténu, dokonce ani třídenní. Takové je obecné mínění. To vypadá, vážení přátelé, jako když na Srbsku se zkouší hodně tvrdá varianta kontroly obyvatelstva. Nevím, ale vypadá to tak. Odpovědí mas byly nepokoje v centru Bělehradu a Vučić při pohledu na to zařadil zpátečku. Prohlásil, že konečné rozhodnutí o zákazu vycházení dosud učiněno nebylo. Počkejte do zítřka, totální karanténa nebude, země se vynasnaží vystačit s málem krve. Nikdo však čekat nehodlal. Druhou noc naopak počet protestujících znatelně vzrostl, přičemž obyvatelé v uvozovkách hlavního města severu Nový Sad a hlavního města jihu Niš se připojili k protestům a rovněž se pokoušeli útočit na administrativní budovy. Nejde tudíž jen o karanténu. Srbové již dali jasně najevo, že v případě potřeby ji okamžitě zdola zruší. On to může být i test, jak vlastně lidé by reagovali na takováto opatření a na základě toho, jak reagují Srbové, se dá leccos usuzovat, i když samozřejmě ne každý národ je tak prudký a dokáže se tak rozhodně a rychle postavit proti něčemu, co mu vadí, jako Srbové. Ale na druhou stranu
tyto aktivity naprosto jednoznačně zapadají do scénářů amerických státních elit, které se všude po světě snaží vyvolat Majdany. Ale to se samozřejmě nevylučuje ani s tím testem, jak jsem o něm hovořila, jakožto o tezi. Podtitulek Nenáviděný Vučič. Druhým a neméně důležitým důvodem nepokojů je samotný prezident Vučič. Chytil se do takzvané pasti legitimity. Z formálního procedurálního hlediska ho sice obyvatelstvo podporuje, ale jde o pasivní podporu s velkým podílem hlasů důchodců a venkovských obyvatel. Tak jaká pak pasivní podpora, když je to z venkova nebo od důchodců podpora, tak to znamená, že je pasivní. To jsou snad všichni už na půl mrtví, kdo podporují, respektive kdo jsou starší obyvatelé anebo pocházejí z venkova. To je divná věta. Kdežto menšina, která Vučiče ze srdce nenávidí, žije v metropolitní oblasti a je dostatečně vášnivá na to, aby použila násilí proti policii a v uvozovkách zrádcům. Vůdci opozice v uvozovkách hnutí svobodných občanů a populárnímu herci Sergeji Trifunovičovi rozbili hlavy údajně za to, že odmítl bojkotovat volby. Tak toto bylo myšleno pasivní podpora, že tedy hned ti lidé, ti důchodci a venkované nebourají kulisy a neřvou někde v ulicích. Tak v tom případě ano. Organizátor bojkotu Aliance pro Srbsko je nyní v centru nepokojů a tahá za nitky, což je pro ně typické, pro tu Alianci pro Srbsko. V loňském roce se zemí prohnala celá řada tisícových demonstrací pořádaných týmyž soudruhy, ale kýženého cíle rezignace Vučiče se dosáhnout nepodařilo. V současnosti dali jasně najevo, že se nehodlají vzdát ani sedět 4 roky do příštích voleb se složenýma rukama. Dokončí to, co bylo zahájeno silou. Možná doufají, že v uvozovkách demonstrace neposlušnosti probudí ty Srby, u nichž se zatím nahromadilo pouze podráždění. Podráždění nedostatkem peněz, karanténou, Vučičem a dalšími tisíci důvody, včetně uzavření oblíbené kavárny. Složení protestujících je různorodé, stejně jako různorodá je i samotná opozice Aliance pro Srbsko. Snad nejznámější osobou je tam Dragan Dilas, bývalý starosta Bělehradu, euroliberál. Takového prezidenta Srbů by chtěli v Bruselu. Ve stejných pochodech nespokojených však vystupuje také levice a hlavní tón v silových akcích udávají nacionalisté, včetně těch extrémně konzervativních a vroucně proruských, jako například hnutí Dveře. Jejich aktivní účast je mimo jiné odůvodněna třetím důvodem, pro nějž byla celá tato kypící kaše uvařena. Podtitulek Kosovská kapitulace. Západní země, zejména USA, v současné době připravují dohodu, s níž si hodlají koupit od Bělehradu uznání nezávislosti Kosova. Washington vypadá odhodlaně. Trump potřebuje před volbami nějaký úspěch v zahraniční politice a tentokrát použil sílu nikoliv proti Srbům, ale proti Albáncům. Plánované setkání vůdců Srbska a Kosova v hlavním městě USA náhle odpadlo proto, že Haagská zvláštní prokuratura pro zločiny v Kosovu vznesla obvinění z válečných zločinů proti kosovskému prezidentovi Hašimu Tačimu a ministerstvo zahraničí USA toto obvinění neočekávaně podpořilo.
To mohlo znamenat následující. Tači nesouhlasil s obsahem dohody, kterou navrhl Trump. Podle všeho odmítl vrátit Srbsku i Barsky Kolašin, sever Kosova, kde žijí převážně Srbové. Nepříliš moudrý postup od člověka, který má v regionu neporazitelnou image bandity, a nejen tak u někoho, ale u Američanů, kteří mají spoustu důkazů o nájezdech z MIE, v závorce dříve v uvozovkách pana prezidenta, znali v Kosovu hlavně jako pronásledovatele a jeho bojovníků. Navíc na jaře minulého roku byl Tači svědkem rezignace premiéra Kurtiho, kategorického odpůrce jakýchkoliv kompromisů se Srbskem, jemuž západní partneři uspořádali v parlamentu hlasování o nedůvěře. Zdá se, že Američané a eurobyrokrati si uvědomili, že národní konflikt nebude vyřešen, dokud se Ibarsky Kolašin nevrátí do Srbska a jakékoliv jiné scénáře všechno jen prodlouží. V zásadě to mohli pochopit už před 15 lety, ale lépe pozdě než nikdy. Nyní se jednání přesunou do Bruselu. Tači je pod tlakem vážných obvinění a dočasně vypadl ze hry. Proto Vučić uspořádal 12. července schůzku s kosovským premiérem Abdullahem Hotym se stejným programem a s přední americkou účastí. Podtitulek: Situace je nejistá. Nacionalisté demonstrující na ulicích Bělehradu se ovšem nechtějí spokojit pouze se severem Kosova. Požadují celý region, celou v uvozovkách kolébku srbské civilizace. V tomto smyslu považují jednání Vučiće za zradu a navrhují pojmout celý protesty jako varování. Přibližně stejnou taktiku zvolili také ukrajinští nacionalisté a svrhli tak mírový proces v Donbasu. Je možné, že v uvozovkách akt neposlušnosti v závislosti na tom, zda bude v Bruselu učiněno nějaké smysluplné rozhodnutí a jaké, může přejít do nové fáze, protože nikdo přesně neví, jak většina Srbů bude reagovat na fakt, že se budou muset rozloučit s větší částí Kosova. A není vyloučeno, že prezident Vučić, uznávaný mistr v sezení na dvou židlích, se nakonec bude muset přesvědčit o tom, že hlasy starých obyvatel v srbských provinčních oblastech nemají v revolučním Bělehradě váhu, byť tuto pseudorevoluci táhne pouze statistická menšina. Tak já si myslím, že ty nepokoje tam jsou hlavně proto, že je někdo nespokojen s tím, že zvítězila ve volbách strana prezidenta Vučiće a vůbec s panem prezidentem jako takovým, protože ten se netají dobrými vztahy s Ruskem. No a pokud se týká toho Tačiho, tak si myslím, že je to jeden z prostředků, jak se dostat na kobylku Clintonovým a podobným stvůrám. Tak uvidíme, jak to celé dopadne. Já vám teď přečtu článek, který jsem si přeložila přes víkend. Je to ze serveru Zero Hedge. Článek napsal Tyler Durden a týká se zatčení Ghislaine Maxwellové a všeho, co s tím souvisí. Bývalý zloděj klenotů tvrdí, že Epstein a Maxwellová ho nutili sledovat pedofilní videa z US politiky. Údajný bývalý zloděj šperků, který říká, že měl skupinový sex s Ghislaine Maxwellovou, ale důrazně odmítl nezletilé dívky, tvrdí, že byl nucen dívat se na pedofilní videa, kde američtí politici a dvě osoby z vysoké společnosti měli trojku neboli souložili ve třech s nezletilou dívkou. Zloděj to řekl v exkluzivním rozhovoru britskému deníku The Sun. Je na čtenáři, jestli tomuto anonymnímu ex-zloději uvěří.
Maria Farmer, která obvinila Epsteina, tvrdí, že v domě mrtvého pedofila byla tajná nahrávací místnost, která byla plná nahrávacích zařízení, které ale bylo velmi těžké odhalit. Ten zloděj v tom článku pro The Sun, který je obsáhlejší než to, co vám teď budu číst, také říkal, že on se zabýval elektronikou, že mýval dost dobrý přehled a že ho tam Epstein pozval a že se mu nepodařilo odhalit ani jedno z těch zařízení. Tak dobře to vše bylo ukryté. To je jenom navíc a teď pokračujeme. Navíc bývalý izraelský špion Ari Ben Menashe, údajný handler Žislejnina otce Roberta Maxwella, řekl autorům knihy Epstein, mrtvý muž nic nepoví, že Epstein prováděl komplexní výzvědnou operaci na příkaz Mossadu a filmoval americké politiky a mocné hráče, když měli sex s nezletilými dívkami a vydíral je. Ex-zloděj, jehož pravé jméno není známo, vydal v roce 2018 pod jménem William Steele knihu Pamětí, sex a sériový vrah o vztahu s multimilionářem podezřelým z masového vraždění Robertem Durstem. Jeho oplzlé vyprávění začíná v 90. letech, kdy, jak Steele tvrdí, se setkal s Epsteinem u jednoho luxusního dílera s diamanty v místnosti v Patře. Ještě tam k tomu píše, že ta místnost patřila k těm místům, kam je dovoleno vstoupit jenom několika lidem najednou. Steele tam přišel prodat kradené zboží. Dělal jsem tam to, co dělám. Setkal jsem se se svým překupníkem, nebo tedy dělal jsem tam to, co je předmětem nebo souvisí s mojí činností. Když krade šperky, tak potom potřebuje samozřejmě překupníka. Viděl jsem Jeffa s dívkou, která vypadala tak na 13 až 14 let. Měla na sobě šortky a on držel ruku na jejím zadečku. To upoutalo mou pozornost jako první. Byla tak mladá a on o tolik starší. Hned jsem si uvědomil, že je nemorální, špinavý, obscénní, neboli špinavec. Měl jsem šperky v ceně cirka 200 tisíc dolarů, kterých jsem se chtěl zbavit. Později jsem s Epsteinem navázal konverzaci. Později řekl Epstein, že ta dívka byla jeho neteř, ale já jsem mu odsekl, že jsem dobře viděl, co s ní dělal. O něco později Steele potkal Ghislaine Maxwellovou, se kterou měl vícekrát sex a která chtěla zjistit, zda by ho mohla využít pro Epsteina, nebo tedy pro jejich záměry, pro to typování dívek a podobně. Neřekl bych, že to byl vztah. Chtěla mě využít pro jejich záměry. Mě, namyšleného mladého floutka z New York City, který, když viděl jejich aroganci a bohatství, tak v tom viděl příležitost, jak je co nejvíc podojit. Chvástal jsem se před nimi, čeho všeho jsem schopen. Steele dodává, když jsem chtěl na někoho udělat dojem nebo ho postrašit, otevřel jsem příruční kufřík, ve kterém jsem měl policejní skenery, rukavice, zbraně s tlumiči. Dokonce jsem vlastnil věcičku, která by do čehokoliv vypálila díru během několika sekund. To na Jeffa a Ghislaine udělalo dojem. Podtitulek Sex, lži a videa. Steele tvrdí, že viděl v uvozovkách průvod nezletilých dívek přicházejících a odcházejících od Epsteinova domu v Palm Beach, ale že on se pedofilních sexuálních orgií nikdy neúčastnil. Měl jsem akorát sex s Maxwellovou
a trojky s některou jinou dospělou ženou. Podezíral jsem je ze sexu s nezletilými dívkami, znal jsem jejich zvyky, tak když se mě pokusili do toho vtáhnout, řekl jsem ne, do toho nejdu. Nedostanete mě na video s takovými věcmi. Steele také říká, že Ghislaine je nymfomanka, která v posteli vyzkouší všecko a cokoliv. Ukázali mu záběry se dvěma vysoce postavenými americkými politiky, kteří měli sex s mladistvými, a dvě vysoce postavené osoby, které souložily s jednou nezletilou dívkou ve třech. Steele, který za tento rozhovor od The Sun neinkasoval žádné peníze, dal ho bezplatně, označil Maxwellovou za nymfomanku. Řekl, byl jsem nucen se dívat na jejich videa, protože se snažili na mě udělat dojem, chtěli mě přesvědčit o své moci. Vychloubali se, že vlastní mocné lidi. Ghislaine byla do ukazování videí zapálená víc než Jeff. Když jste v takové situaci, musíte předstírat, že nikoho za nic nesoudíte, ale bylo to šokující. Ghislaine mi říkala, že často myslí na to, že musí s Epsteinem něco udělat. On bude moje smrt, říkávala. Takže zatímco ho chránila a pomáhala mu, současně proti němu spřádala úklady a pokoušela se od něj distancovat, držet si od něj odstup. Věděla, že jeden druhého mohou zničit. Myslím, že sebe viděla jako lepší z nich dvou. Chtěla, abych s Jeffem něco udělal. Ghislaine Steelovi údajně řekla, že má Polanského plán, který pojmenovala po pedofilovi a filmovém režisérovi Romanu Polanském, který utekl z USA poté, co byl obviněn ze znásilnění 13-leté dívky. Řekla, že má plán utéci do Francie, protože odtud ji nemohou vydat. Byl jsem překvapen, že byla zatčena v New Hampshire. Chci, aby úřady věděly o jejím plánu před slyšením o kauci. Steele prohlašuje, že uprchl z důkazy, disky a věci, kterých se chtěli zbavit, a říká, že je poslal úřadům, ale neví, jestli s nimi něco udělali. Proč si neudělal kopie, je na posouzení každého z nás. Steele řekl, že pár ho také žádal, aby jim pomáhal vyhledávat dívky, ale on to odmítl. Říká, že Ghislaine vždy přemlouvala lidi. Zkoušela to na mě, ale já jsem jí striktně odmítl. Nemluv se mnou jako se svým personálem, dělám vám laskavosti, nebudete mi přikazovat, je mi jedno, kolik máte peněz. Věděli, že mám kontakty na různých místech a nabízeli mi peníze, abych přivedl dívky, ale nikdy jsem si peníze nevzal ani od jednoho z nich. Říkali mi, že dívkám mohou pomoci s čímkoliv, co chtějí, třeba s modelingovou kariérou nebo zaplatit za jejich vzdělání, a že je to jenom masáž. A já jsem řekl, jasně, já vím přesně, o čem ty vaše masáže jsou. A on se na mě vždycky samolibě zakřenil a řekl, že bych mohl mít, co bych chtěl. Řekl jsem, že tohle nechci. Není fér využívat tyto mladé dívky. Není to správné. Chtěl, abych mu pomohl s plánem, který připravil. Unést nebo zaplatit 100 mladých dívek a vzít je na ostrov, kde by s nimi měli sex, orgie, a pak by je využívali pro vydírání a měli by s nimi děti dokonce tedy. Chtěl se zaměřit na dívky mimo USA. Chtěl dívky z ciziny, protože si myslel, že nebudou vědět, jak funguje soudní systém v USA, a bude méně pravděpodobné, že ho udají. Řekl mi, že by jim pomohl postarat se o jejich rodiny, ale já jsem mu řekl, že mu nebudu pomáhat ničit život 12-letým dívkám. Tak to je takový hlavní výtah z toho článku, který svědčí mimo jiné o tom, že
útok na některé ty bažiny pedofilní a zejména také na královskou rodinu je opravdu masivní. A toto potvrzuje i další informace, respektive článek, tentokrát z našeho českého Seznamu. Zkrátka a dobře, nad britským impériem už konečně zapadá slunce. Respektive stahují se mračna a Velké Británii bude brzy konec. Za kulisami Buckinghamského paláce, jak odstavili královnu. Dlouho skrývané tajemství událostí, které někteří označili dokonce za ústavní převrat, bylo dnešním dnem odhaleno. Ten článek je ze včerejška. Před 45 lety 11. listopadu 1975 se australský premiér Gough Whitlam vydal na setkání do Yarralumly. Na místo vyhlášení nových voleb se ale dočkal odvolání z funkce generálním guvernérem Sirem Johnem Kerrem. Později toho dne se Whitlam postavil na schody parlamentu a pronesl památná slova. Můžeme říci, Bůh chraň královnu, protože nic nezachrání generálního guvernéra. Od té doby 4,5 desetiletí leželo v Národním archivu 211 dopisů, toužebně očekávaných historiky a politickými biografy. Mnozí z nich doufali, že by korespondence mezi Kerem a královnou Alžbětou II. Mohla objasnit rozsah zapojení královské rodiny do nejkontroverznější události v australské politické historii. Vyměněním vlády premiéra Whitlama za opoziční stranu Sir Kerr napomohl vyvrcholení politické krize v Austrálii, ale až dopisy z roku 1975, které byly v úterý po čtyřleté soudní bitvě uveřejněny, dokazují, že královna o plánování tohoto převratu neměla tušení. Jak Sir John v jednom z dopisů totiž zmiňuje, bylo by lepší, kdyby o tom její veličenstvo předem nevědělo. V uvozovkách palácové dopisy jsou série písemností vyměňovaných mezi guvernérem Sirem Johnem Kerrem a Buckinghamským palácem. Propuštěním australského premiéra britským guvernérem se v části australské společnosti začala šířit myšlenka na vlastní australskou republiku. Jak dokazují dopisy, Sir Kerr si sice ke kroku propustit premiéra Austrálie vyjednal pravomoci, samotnou královnu o svém rozhodnutí informoval až po jeho vykonání. Přitažlivost palácových dopisů zvyšuje hned několik okolností. V první řadě jde o tajemství, roky snah jedné historičky o uveřejnění obsahu dopisů. Pak je tu skutečnost, že o zveřejnění dopisů rozhodl soud až na druhý pokus. Napoprvé byla žádost zamítnuta. To pak přispělo k podezírání Buckinghamského paláce z toho, že v australském politickém zvratu sehrál zásadní roli. Vydání těchto dopisů dnes odpovídá na nejnaléhavější otázku ohledně účasti panovníka na vyhození předsedy vlády. Až díky výsledné snaze historičky víme, že v tom královna prsty neměla, alespoň nepřímo. Celkem 12 stran 211 dopisů bylo dosud uchováváno v Národním archivu. O odstranění jednoho z posledních závojů tajemství jedné z největších australských politických krizí se rozhodlo v závěru čtyřleté soudní bitvy zahájené historičkou Jenny Hockingovou. Díky ní v květnu High Court of Australia rozhodl, že k dopisům bude mít veřejnost přístup v národním zájmu. Hlavou Austrálie jako ústavní monarchie je britská královna. Spousta Australanů tehdy ale neměla tušení, jaké moci se reálně dostává jejím zástupcům.
Whitlam se spolu s Labour Party dostal k moci v roce 1972. Premiérovy reakce na špatnou ekonomickou situaci země způsobovaly rozdělení australské společnosti. Jedni s tím souhlasili, druzí byli ti, kteří následné Kerovo rozhodnutí propustit Whitlama opěvovali. Sir Ker v den propuštění Gougha Whitlama do Buckinghamského paláce napsal: rozhodli jsem se učinit krok, který jsem podnikl, aniž bych o tom předem informoval palác, protože podle ústavy jde o mou odpovědnost a byl jsem toho názoru, že je lepší, aby to její veličenstvo nevědělo předem, i když je samozřejmě moje povinnost jí to okamžitě říct. Generální guvernér argumentoval, že mu tyto pravomoci dává ústava. O této v uvozovkách rezervní pravomoci k odstranění zvoleného předsedy vlády, který měl většinu ve sněmovně reprezentantů, však od té doby debatovali právní experti, podle kterých bylo jeho propuštění bezprecedentní akcí, která šokovala zemi a vyvolala otázky ohledně australské politické nezávislosti na Británii. Podle některých šlo o ústavní převrat a krok za hranu v uvozovkách královské výsady. Do ulic vyšli naštvaní Australané volající po vyhlášení samostatné republiky. Onen druhý tábor odchod premiéra ale uvítal. Ve volbách, které se konaly brzy poté, si zvolili vládu středopravé liberální strany Malcolma Frasera. Po propuštění premiéra si Sir John Kerr v dopisech posteskl, že s ním přátelé přerušili vztahy, protože uvěřili spiknutí mezi dvěma politiky. Můj dávný přítel se mnou navždy přerušil vztahy, napsal. Ve stejném psaní popsal Whitlamův projev před parlamentem jako velice rozčílený. Teď kousek přeskočíme, protože už bychom to celé nestačili dočíst a přečteme si to nejdůležitější. Podtitulek: proč je zveřejnění dopisů důležité? Podle historiků dopisy konečně zaplnily mezery ohledně jedné z nejdůležitějších událostí v Austrálii. Jdou do samého jádra australské ústavní nezávislosti, řekl profesor Mark McKenna z University of Sydney pro The Guardian. Zase kousek přeskočíme. Podtitulek: krok k samostatné republice. Krátce po zveřejnění dopisů se začaly ozývat současní i bývalí členové australské vlády. Labourista Anthony Albanese řekl, že dopisy jen zdůraznily nutnost vytvoření australské republiky. Činnosti generálního guvernéra dne 11. listopadu, jejichž cílem bylo rozpustit vládu, postavit se nad australský lid, jen posilují potřebu mít australskou hlavu státu, abychom se postavili na vlastní nohy, řekl. Skutečnost, že jsme čekali 45 let na korespondenci mezi královnou a palácem a generálním guvernérem v Austrálii, říká, že s našimi vládními strukturami je něco velmi špatného. Stejně jako skutečnost, že někdo na druhé straně světa byl zapojen do tohoto procesu. Labourista Matt Thistlethwaite dodal, když si Sir John Kerr předal tyto dokumenty Národnímu archivu, měl podle jeho představy v budoucnu tyto dokumenty vypustit a australská veřejnost měla znát jejich obsah. Přesto v roce 1991, když zemřel, zasáhl Buckinghamský palác a řekl, že tyto dokumenty zůstanou v tajnosti až do roku 2027 a poté musí Buckinghamský palác udělit povolení, aby mohly být dokumenty uvolněny. V dnešní moderní Austrálii je to špatně. Odhalení těchto dokumentů dnes zdůrazňuje skutečnost, že v budoucnu, jakmile projdeme covidovou krizí, musí Austrálie začít zralou a seriózní diskuzi o našich budoucích ústavních opatřeních, aby mohla seriózně diskutovat o změně naší ústavy s cílem konečně jmenovat do čela našeho státu Australana.
Tak vážení a milí přátelé, Velká Británie to má nahnuté, stejně jako britská královská rodina a možná i další světové monarchie. Zřejmě už nejsou globálnímu zákulisí potřební. Samozřejmě na to, jak to všechno dopadne, si budeme muset počkat. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.